Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na tiskovém briefingu po jednání ústředního krizového štábu. Vítám zde předsedu ústředního krizového štábu a ministra vnitra Jana Hamáčka. Dobrý den. Náměstka pro legislativu Petra Mlsnu. Dobrý den. A ředitelku odboru azylové a migrační politiky Pavlu Novotnou. Dobrý den. Pane ministře. Děkuji, dámy a pánové, ještě jednou dobrý den. Já vás budu informovat o jednání pléna ústředního krizového štábu, nicméně ta informace bude relativně stručná. Já předpokládám, že spíše máte celou řadu dotazů a dám tedy větší prostor vám, abyste se v případě zájmu mohli zeptat na ten aktuální vývoj i v kontextu včerejšího jednání vlády České republiky. Co se týká ústředního krizového štábu, tak my samozřejmě nemůžeme předjímat hlasování v poslanecké sněmovně, nicméně v situaci, kdy to vypadá, nebo kdy je to tak, že vláda se včera shodla, že dnes požádá o prodloužení nouzového stavu, tak to znamená, že po dobu nouzového stavu za předpokladu, že ji tedy poslanecká sněmovna odsouhlasí, tak bude i nadále fungovat ústřední krizový štáb. My jsme se dali běžné agendě v rámci těch jednotlivých skupin, když to velmi zjednoduším, dáme v principu o to, abychom v rámci uvolňování těch opatření zajistili, že postupně přejdeme z toho krizového režimu dodávek ochranných pomůcek, jejich nákupů a distribuce do nějakého režimu více standardního. Ministerstvo zdravotnictví oznámilo, že končí nákupy zdravotnických pomůcek 34. Ministerstvo vnitra má rovněž ty objednávky do prvního týdne v květnu, takže jsme uložili těm odborným pracovním skupinám, aby tedy předložili rámec těch zajišťování těch pomůcek po prvním květnovém týdnu. To je zase věc, kterou jsem už několikrát říkal, pracuje na tom ministerstvo průmyslu, pracuje na tom ministerstvo vnitra a snahou je nastavit systém nebo využít systém tak, jak by měl fungovat standardně. Kloníme se k tomu, aby tím klíčovým orgánem, který bude zodpovídat za zásobování, byly státní hmotné rezervy, aby tedy v tom standardním režimu ty nákupy probíhaly prostřednictvím státních hmotných rezerv, ty prostředky byly ukládány do skladu státních hmotných rezerv a samozřejmě v případě potřeby byly i ze státních hmotných rezerv distribuovány. Takže to je ten návrh postupu, řekněme, mimo ten krizový stav. Celá teda diskuzních příspěvků se týkala režimu na hranicích, k tomu asi určitě budou padat i vaše dotazy. Týkala se také případného zajišťování sezónních pracovníků do České republiky, zahraničních studentů a tak dále. Takže s tím, jak postupně uvolňujeme ta opatření, tak samozřejmě se objevuje celá řada praktických problémů, které musíme řešit. Ústřední krizový štáb se sejde znovu příští týden. Samozřejmě předesílám s ohledem na to, jak bude probíhat hlasování v poslanecké sněmovně. A spíš teď bych dal prostor pro vaše dotazy, které, jak říkám, předpokládám se nebudou týkat jenom jednání ústředního krizového štábu, ale i toho včerejšího jednání vlády a toho, co nás čeká v nejbližších dnech. Tak poprosím Prima televize. Josef Mádle, televize Prima, dobrý den. Já bych se rád zeptal právě na ty podmínky na hranicích. Při návratu lidí ze zahraničí musí se nechat udělat test u nás, nebo už musí přivést negativní výsledek na koronavir z destinace, odkud přijeli, a jestli je ta karanténa povinná pro všechny, jestli to můžete upřesnit. Děkuji. Já začnu, a když tak poprosím paní ředitelku, aby mě doplnila. Ten režim na hranicích se nebo byl vázán na nařízení ministerstva zdravotnictví, potažmo vlády, které omezovalo volný pohyb osob. Zjednodušeně řečeno, jsme říkali, pokud není možné se volně pohybovat po České republice s některými výjimkami, cesta na nákup, cesta za rodinou a tak dále, cesta do práce samozřejmě, tak podobný režim by měl fungovat i na hranicích, to znamená, také nebylo možné cestovat volně přes hranice, ale od 14.4. bylo možné v odůvodněných případech do toho zahraničí vyjet. Ve chvíli, kdy ministerstvo zdravotnictví ukončilo nebo už netrvalo na volném pohybu osob, tak to samé je potřeba reflektovat v režimu na hranicích a současně je potřeba zajistit, aby byly dodržovány ty epidemiologické standardy, respektive aby tedy nehrozilo riziko nějakého zavlečení infekce ze zahraničí. Tudíž my jsme stanovili podmínky pro vstup do České republiky.
takže do České republiky bude moct vstoupit ten, kdo se na hranicích, a to prosím platí od 27. dubna, to znamená od pondělka, kdo se na hranicích při vstupu do České republiky prokáže negativním potvrzením na přítomnost koronaviru ne starším než 4 dny, tak do České republiky bude vpuštěn. Pokud ten materiál, ten test nebude schopen předložit, tak v případě občana České republiky ho čeká 14-denní karanténa. V případě cizího státního příslušníka, pokud nespadá do těch kategorií, kde jsou výjimky, tak mu ten vstup umožněn nebude. To znamená, při vstupu do České republiky bude vyžadován negativní test na koronavirus a podle toho, zda ten přicestovávající ten test mít bude či nebude, se potom policie rozhodne, zda ho pustí či nepustí a hodnotit to bude podle toho, jestli je to občan České republiky či nikoliv. Takže občan České republiky samozřejmě se může vrátit do České republiky, protože to nemůžeme omezit, ale pokud nebude schopen předložit test, tak bude mu vystavena 14-denní karanténa. Z toho jsou samozřejmě výjimky. Tou největší výjimkou jsou ti tzv. Pendleři, to znamená ti, kteří pravidelně dojíždějí do práce do zahraničí, tak v tom jejich případě, a protože policie si vede evidenci na vstupu a na výstupu, tak víme, kdo to je, tak u nich stačí ten negativní test jednou za 14 dní. Není nutné pro u pendlerů, aby ho měli každé 4 dny, tam to stačí jednou za 14 dní. Jestli mě paní ředitelka chce doplnit. Pokud to takhle je srozumitelné. Ještě jenom doplňující dotaz ohledně těch cizinců, jestli se může přijet kdokoliv, jsou nějak tedy vyhrazené státy, které mají k nám zakázaný přístup? Děkuji. Tak jestli můžu, pokud je o cizince, tak v podstatě to usnesení vlády od pondělí umožňuje přicestovat pouze nad rámec těch výjimek, které samozřejmě už platily doteďka, tak navíc je tam možnost přicestovat za účelem výkonu ekonomické činnosti, jsou tam a to pouze občanům Evropské unie. A jsou tam dvě kategorie, ta jedna kategorie je výkon ekonomické činnosti, který proběhne pouze v průběhu 72 hodin na území České republiky, tam je podmínkou ten test a jak tady bylo řečeno, bez testu nelze vůbec vstoupit, bez toho negativního testu. Je to zejména pro lidi, kteří přijde nějaké jednání obchodní nebo nějakou krátkodobou záležitost vidět některé formální náležitosti u notářů a tak dále. Takže to je jedna kategorie. Ta druhá občanské, kteří na území budou přijet na delší dobu, zejména tady v tomto případě o pracovníky, zejména sezónního zaměstnávání, které vlastně standardů přijíždějí na území České republiky. Tam je opět podmínka negativní test 19, pro toho zaměstnavatele, co všechno musí zajistit na území České republiky, včetně tam nějakého omezení volného pohybu. Ale platí, že ti, co překročí hranice a přijíždějí bez nutnosti karantény, tak pro ně ten omezený volný pohyb platí po dobu 14 dnů. To znamená, nejdou do karantény, ale mají omezený volný pohyb. A ti zaměstnavatele, kteří budou přivážet takto zaměstnance ze zemí EU, mají i nad rámec toho nějaké další povinnosti, které musí zajistit, včetně ubytování, lékařské péče a tak. Takže není to jako úplně, že každý z Evropské unie si může přijet, když se na území České republiky. Ty podmínky jsou tam jasně stanoveny a je to, řekněme, nějaká další fáze uvolňování toho vstupu. Česká televize. Dobrý den, Kateřina Trnková, Česká televize. Vy jste, pane ministře, zmiňoval, že ta nová opatření podmínky na hranicích, to prokázání se testem, případně nástup do karantény, bude tady platit od pondělí 27. Do kdy toto bude platit? A pak bych se chtěla zeptat, kde si mají v zahraničí Češi ten test nechat udělat? Je stanovený nějaký, já nevím, seznam ve spolupráci s MZV kontaktních míst, udělá to jakákoliv nemocnice v zahraničí? Ne. Ptala jste se, dokdy to bude platit. Bude to platit buď do konce nouzového stavu, nebo do odvolání či změny toho nařízení. A co týká v zahraničí, my nezajišťujeme jako Česká republika testování našich občanů v zahraničí. Každý občan, který vyjede do zahraničí a nespadá do těch stanovených výjimek, kde ty testy nebudou vyžadovány, tak si ten test musí zajistit sám a musí zvážit,
zda ta cesta do zahraničí je natolik důležitá, aby v rámci té cesty si ještě zajistil ten příslušný test, nebo nastoupil na 14 dní do karantény, což je alternativa k tomu nepředložení testu. Takže toto je odpovědností našich občanů, pokud chtějí jít do zahraničí, tak si musí zajistit ten test. Já se ještě prosím dozeptám k nouzovému stavu. Kabinet bude tedy navrhovat prodloužení do 25. května. Jste pro? Z jakých důvodů a hraje v tom nějakou roli včerejší rozhodnutí soudu? Bylo by možné některá ta opatření dál uplatňovat, i kdyby se nouzový stav neprodloužil? To rozhodnutí soudu včera bylo nebo je průlomové, protože ono do jisté míry vyřešilo tu debatu, kterou jsme vedli ve vládě, zda je třeba v takto zásadní situaci postupovat podle krizového zákona v režimu nouzového stavu, což byl názor ministerstva vnitra, nebo zde je možné ta omezení řešit mimořádnými opatřeními ministerstva zdravotnictví. Soud jasně řekl, že ta opatření, která jsou zaváděna v České republice v rámci boje proti koronaviru a soud nějak nespochybnil jejich efektivitu, tak jsou tak zásadní a to omezení našich občanů je tak široké, že to není možné dělat pouze na základě zákona o ochraně veřejného zdraví, tudíž je potřeba postupovat podle krizového zákona a tudíž, že je potřeba fungovat v režimu nouzového stavu, protože krizový zákon je vázán na režim nouzového stavu. Takže z té situace, která teďka je, vyplývá, že jediný způsob, jak udržet některá ta omezení v činnosti, je, aby byla přijímána a platila v České republice po dobu nouzového stavu. A z toho tedy bylo odvozeno, nebo ministerstvo zdravotnictví odvodilo ten termín 25., protože vlastně podle toho harmonogramu uvolňování 25. května by mělo skončit to poslední velké omezení, které uzavírá některé provozovny, tam jsou ty obchodní centra. A potom 25. květnu už ta případná omezení nebudou tak závažná, aby vyžadovala krizový zákon a nouzový stav. Takže ten termín byl dán tím, co řekl soud, že vláda, pokud chce takto omezovat, tak se musí pohybovat v režimu nouzového stavu a krizového zákona. A současně byl dán tím, jak vláda naplánovala uvolňování, s tím, že k 25. květnu by končilo to poslední velké omezení. A z tohoto důvodu logicky já souhlasím s tím návrhem a věřím, že najde podporu i v poslanecké sněmovně, protože podle té judikatury nebo podle toho judikátu městského soudu v opačném případě, že by nouzový stav nebyl prodloužen, tak by nebylo možné ta opatření uplatňovat a de facto ta opatření by byla neplatná a situace by se rozvolnila. To znamená, nebylo by možné nadále držet uzavřená obchodní centra, nebylo by nadále možné omezovat další aktivity, tudíž bychom se vrátili, neprodloužením nouzového stavu bychom se vrátili před vlastně zahájení těch opatření. Vrátili bychom se do normálu. Tak. Český rozhlas. Dobrý den, Eva Šlepová, Český rozhlas. Já bych se ještě chtěla vrátit k tomu cestování. Pokud se Čech vrátí tedy ze zahraničí, jste říkal, že nutná je dvoutýdenní karanténa. Nešlo by to vlastně obejít tak, že by si tady lidé obstarali test, neměli ho už na hranicích ze zahraničí? Tak samozřejmě, pokud někdo předloží při příjezdu do České republiky platný negativní test starší 4 dnů, tak splní tu podmínku, kterou vláda vyžaduje. Jistě, ale pokud to pro něj bude problematické si ho zahraničí sehnat, dostane se do republiky a bude... On se nedostane do republiky, dostane se do republiky, ale bude mít nařízenou karanténu. Ano. Bude v karanténě a pokud se tady dostaví na nějaké testy, tak jestli by tu karanténu musel... To jsme diskutovali na vládě, nicméně ministerstvo zdravotnictví trvalo na tom, že to bude buď test, který bude už jasný na příjezdu, nebo nástup do karantény. Neexistuje tam varianta, že by se... Tam hrozilo riziko a to, v tom jsme se s kolegy z ministerstva zdravotnictví shodli, že ten občan by byl vpuštěn do České republiky de facto na dobré slovo, bylo by mu řečeno, on by tedy slíbil, že si ten test nechá udělat, ale možnost kontroly, že ten test skutečně udělat nechal, by byl, ta kontrola byla velmi složitá, takže na doporučení ministerstva zdravotnictví je to buď přiveze test a předloží ho na hranicích, nebo 14 dní karanténa. Dobře, děkuji.
Televize Nova. Dobrý den, Eliška Kopánková, Televize Nova. Já bych měla dotaz, jak to vypadá s rouškami, dokdy přibližně by se mohly nosit a za jakých podmínek, protože teď podle mě nastane situace, kdy potom vlastně termínu lidé zase vyjdou ven, nastane situace, že v Rýgrových sadech bude narváno, lidé tam budou popíjet pivo venku a podobně. Tak jestli ty roušky, když budou sedět takhle venku, budou muset nosit, jak to bude v restauracích a podobně. Děkuji. Stále platí ta příslušná nařízení, jakkoliv lehce rozvolněná, to znamená, už není nutné, aby lidé chodili pouze po dvou, ale ty skupiny jsou povoleny na 10, takže k jistému rozvolnění došlo. Nicméně zase stále platí to doporučení nebo to nařízení, že pokud konzumujete nápoje, které jste si zakoupila v tom videovém okénku nebo toho stánku, tak 10 metrů od stánku, a že by se mělo jednat o urychlenou konzumaci v rámci nutného občerstvení, to znamená, to stále všechno platí a platit to bude, dokud ministerstvo zdravotnictví neusoudí, že i toto je možné rozvolnit. A pokud se ptáte, jak dlouho budou fungovat roušky, zase to je otázka na ministerstvo zdravotnictví, respektive odborníky, protože všichni se shodneme a ze všech dat to vychází, že zavedení roušek bylo velmi klíčovým faktorem, který zabrzdil šíření té epidemie, protože prostě zabrzdil šíření těch kapének. A proto z mého pohledu je to opatření, které by mělo být zrušeno až ve chvíli, kdy opravdu to riziko restartu té infekce bude minimální. Takže je to otázka na odborníky, ale zatím stále tento nařízení o povinnosti nosit roušky platí. Seznam zprávy. Vojtěch Gavrněv, dobrý den. Já mám dva dotazy. První se týká testování na hranicích. Pokud mohou být testy až 4 dny staré, je možné strávit například 2 dny v Rakousku a potom se prokázat 4 dny starým testem ještě z České republiky. Nebylo by lepší na hranicích, aby na hranicích byli zdravotníci s rychlotesty? My požadujeme testy PCR, to znamená, není možné se prokázat tím takzvaným rychlotestem, protože ten rychlotest je založen na principu detekce protilátek a už od začátku průběhu té nemoci je evidentní, že není schopen zajistit nebo zachytit tu nemoc v těch prvních fázích, kdy ten člověk je potenciálním šiřičem té nákazy. Takže vyžadujeme testy PCR, tím tedy odpadají rychlotesty a tím také odpadá testování na hranicích, protože v reálu by to znamenalo, že by občan dorazil na české hranice, tam by mu musel být proveden odběr toho vzorku odborným pracovníkem, ten vzorek by musel být odvezen laboratoře zpracován a ten občan by celou dobu čekal na těch hranicích, což možné není. Takže jediné, co z té vaší otázky možné je, pokud někdo je držitelem platného testu, který není starší než 4 dny, tak ho může použít. A ten druhý dotaz se týká cest vedoucích přes hranici. Kromě tradičních hraničních přechodů vede přes hranice mnoho dalších cest. Ke mně se dostala fotografie, na které je lesní cesta zahražená záterasy. Moje otázka zní, jsou fyzické zábrany na všech cestách, které vedou přes hranice? Hlídá někdo tyto cesty, případně kdo a kdy tam takové zábrany dal? Platí to, že Česká republika obnovila kontroly na svých hranicích. My je pravidelně prodlužujeme, naposledy jsme to prodloužili včera o dalších 20 dní. To znamená, hranici není možné překračovat jinde, než na stanovených hraničních přechodech. Kdyby tu hranici překročil mimo ty stanovené hraniční přechody, tak se vystavuje postihu, protože to je protizákonné. Jestli jsou zátarasy na všech cestách, respektive na všech místech, která jsou způsobila k přechodu, to říct nemohu, ale minimálně na těch větších nebo tam, kde ty přechody byly a teď nejsou na tom seznamu určených přechodů, tak tam policie ty zátarasy umístila a stále platí, že hranici je možné překračovat pouze na vyznačených nebo schválených hraničních přechodech. Jestli můžu jenom doplnit, tak Česká republika znovu zavedla kontroly na hranicích pouze na rakouské a německé hranici. Nemá znovu zavedené kontroly na slovenské a polské hranici. To znamená, na slovenské a polské hranici určuje to, kde je možné se přecházet, znovu zavedení kontrol Slovenskem a Polskem. To znamená, že to, co bude zatraceno a co bude otevřeno na polské a slovenské hranici, vlastně určuje Polsko a Slovensko. Na rakouské a na německé hranici to určuje Česká republika.
republika. Rakousko znovu zavedlo kontroly i České republice, ale na základě dohody to udělal na stejných přechodech, na kterých to už udělala Česká republika logicky. Kdyby to udělali jinde, tak se vlastně nedá překračovat. Takže a Německo znovu zavedlo kontroly na všech svých hranicích, ale na té české hranici je neaplikuje, protože jsou zavřené z české strany. Ale samo je zavedlo vlastně vůči Švýcarsku, vůči Francii a na svých západních hranicích. To znamená, je to určitá i dohoda, když bych tak řekla, že není potřeba je vždycky kontrolovat z obou stran nebo zatarasovat z obou stran, když to v podstatě dělá ten jeden stát. Takže jenom, aby jsme si udělali představu, že Německo také má znovu zavedené kontroly. Akorát v podstatě ty hranice jsme, protože jsme to zavedli dřív, určili ty místami. Tak Český rozhlas. Eva Šelepová, ještě jednou dobrý den. Já bych se chtěla zeptat na cestování cizinců mimo Evropskou unii. Mohou do České republiky od pondělí, i třeba v případě, pokud mají za manžela, manželku Čecha? Jaká tady jsou pravidla? Obecně neplatí to, že ta nová opatření, nebo to uvolnění těch opatření pro vstup cizinců do České republiky se týká občanů Evropské unie. Nicméně pokud občané jiných států, než je Evropská unie, spadali do těch výjimek, kdy mohli přijíždět i v tom omezeném režimu, tak to nadále platí. Vy jste zmiňovala to, že to když je to manžel občana České republiky, tak to možné je. To bylo možné i do posud. Bylo to možné i do posud. Na národní list nebo na odací list. Uh-huh. Díky. Televize Prima. Ještě jednou Mádle Prima. Kritici říkají, že vlastně to rozvolňování a to vydávání rozhodnutí a tak dále je příliš chaotické, nekoncepční. Pane ministře, jaký vy máte na to názor, kde se tedy stala chyba, co jste mohli v tomto ohledu zlepšit? A pokud se nepletu, na dnešním ústředním krizovém štábu byli i zástupci, kteří byli nominováni opozicí, tak co zaznívalo z této strany? Děkuji. Já začnu tou druhou otázkou. Tam kolegové, co jsou nominováni opozicí, tak se jako vždy účastnili diskuze, ale ta diskuze byla věcná. To znamená, každý z nich, aspoň z těch, kteří mluvili, tuším, že se té diskuze zapojil pan doktor Šmucler, pan poslanec Kaňkovský a pan poslanec Ondráček, tak měli nějaký konkrétní problém k řešení, asi nemá cenu říkat, který, ale prostě zapojili se do té diskuze v rámci návrhů nějakých jednotlivých problémů a jejich řešení. Takže my jsme nevedli žádnou strategickou či politickou diskuzi. Shodli jsme se na tom, že ve chvíli, kdy to rozhodování v této fázi už má v rukou pouze poslanecká sněmovna, tak to necháme na politickou diskuzi na poslanecké sněmovně. Co týká toho prvního dotazu, já nezastírám, že jako vždycky, když řešíte složitou situaci, tak děláte chyby. Každý z nás děláme chyby, jsme lidé omylní. Na druhou stranu mám pocit, že v poslední době jediné, co slyšíme ze strany opozice, je slovo chaos. To znamená, oni z mého pohledu až příliš používají tento argument vůči vládě, která prostě je nucena reagovat na podněty a na vývoj situace ve chvíli, kdy včera do jisté míry jako bez čistého nebe rozhodl městský soud, a tak my jsme byli nuceni v horizontu hodin na to zareagovat a tu situaci uvést do souladu, protože jinak hrozily nevratné škody. Takže samozřejmě toto jednání probíhalo narychlo, proto se posouvaly tiskové konference, proto byla vláda přerušena do 8 do večera, ještě navíc tam byla Evropská rada, na které musel být pan premiér přítomen. Takže já chápu, že úkolem opozice je vládu kontrolovat či kritizovat, ale uvítal bych, kdyby ta kritika byla lehce konstruktivnější a kdyby i opozice si uvědomila, že ta situace prostě není jednoduchá. A jakkoliv děláme všechno pro to, abychom tu situaci zvládli, tak čas od času se prostě stane to, že vláda udělá chybu. To určitě vyhodnotí až historie a zpětně si můžeme říci, co jsme měli dělat jinak, co jsme měli dělat lépe a ti, co přijdou po nás, tak se z těch našich chyb můžou poučit. Jakkoliv si přeji, aby nikdo po nás už takovou tu situaci řešit nemusel. Ještě poprosím Českou televizi. Já bych se ještě prosím dozeptala, od dneška mohou lidé se nově na veřejnosti pohybovat ve skupinkách po 10 lidech, na co všechno se to vztahuje? Můžou být třeba nějaká sportovní utkání, kde by hrálo, řekněme, 5 na 5 lidí a musí u toho dodržovat dál ty povinné 2-metrové rozestupy od ostatních?
tak sportovní utkání, pokud myslíte kolektivní sportování, tak to možné je, ale na těch uzavřených sportovištích nebo na vrán, musí to vždycky vyhovovat tomu příslušnému nařízení vlády, které je v platnosti. To znamená, asi nikdo neočekává, že se teďka otevřou za nějaké pravidelné zápasy ve volejbale nebo plážovém a tak dále, ale to individuální sportování povolené je za předpokladu, že budou dodrženy ta hygienická opatření ministerstva zdravotnictví. Televize Prima. Ještě bych vás poprosil, pane ministře, k tomu předchozímu dotazu, jak vy hodnotíte tedy spolupráci třeba s panem ministrem zdravotnictví Adamem Vojtěchem? On byl už včera tázán, jestli by neměl on sám rezignovat na svůj post kvůli tedy nastalým situacím, tak jaká je podle vás spolupráce mezi vašimi dvěma rezorty? Nechtějte po mně, abych na tiskové konferenci krizového štábu hodnotil fungování vlády z hlediska spokojenosti s naším koaličním partnerem, to si musíme říct v rámci koalice, a stále platí to, že my si vzájemně nekádrujeme ministry, to znamená, každý předseda politické strany odpovídá za to, koho do té vlády jmenoval a jak je potom s jeho prací spokojen. Rozhodně já nebudu hodnotit tuto oblast, to předloží. To přísluší voličům samozřejmě a přísluší to panu premiérovi. Děkuji a já poprosím online dotazy novinky.cz. Dobrý den, na tebou slova novinky. Slyšíme se? Ano. Dobrý den. Pane ministře, možná první poznámku. Vy jste mohl jednání vlády hodnotit včera na tiskové konferenci a nikoliv dneska až na jednání po jednání krizového štábu. Proč se tak nestalo? Proč jste tam nebyl? Ani vy, ani další vicepremiérové, ani pan premiér. O tom, kdo půjde na tiskovou vládu, na tiskovou konferenci, rozhodl pan premiér, kam vyslal pana ministra zdravotnictví, a já vzhledem k tomu, že jsem měl dlouhodobě plánovanou tiskovou konferenci po jednání ústředního krizového štábu, tak jsem neviděl důvod vystupovat dvakrát ke stejné věci. To znamená, já jsem počítal s tím, že vystoupím dnes, avizoval jsem to i dneska na začátku té konference, že očekávám, že ty dotazy, které padnou z vaší strany, se nebudou týkat jenom jednání ústředního krizového štábu, a že se budou týkat i jednání vlády a že jsem připraven na ty dotazy odpovědět, a to teď právě činím. Dobrá, moc tomu nerozumím, ale budíš. Tak teď k těm věcem kolem štábu, tedy prosím jednoduše mi odpovězte. Budou se kontroly na hranicích tedy týkat každého, kdo přijede do Česka? Ano. Výborně. Na stránkách ministerstva máte, a vy jste to i teď zmínil, tu platnost tedy toho testu 4 dny. Znamená to, že když si udělám test v Česku a můžu následně 4 dny cestovat po Evropě a pak se vrátit? Ano, to jsem už tady odpovídal tuším kolegům ze Seznamu. Takže je to možné. Můžu jezdit, kam budu chtít, a pak se prostě vrátím a ukážu ten platný test, který jsem ano, si udělal v Česku. Pokud jste občan České republiky a na vstupu do České republiky předložíte platný test na COVID-19, který je negativní a nebude starší než 4 dny, tak budete vpuštěni do České republiky. Výborně. Prosím ještě dvě jednoduché dotazy. Jak je to s lidmi, kteří jenom vyrazí na nákup? Možná to zmiňoval, ale prosím řekněte, jsem v příhraničí, jenom na nákup, vracím se zpátky, jak to bude? Opět musím projít kontrolou? Ano. Musím mít test? Ano. Nebo karanténu? Musím mít test? Ano. Nebo karanténu? A jenom upozorňuji na to, že německá strana, jakkoliv, co říkala teďka paní ředitelka Novotná, platí, že německá strana neprovádí kontroly na česko-německých hranicích, protože ty kontroly provádí česká strana, tak my nemůžeme vyloučit, že ve chvíli, kdy se německá strana dozví, respektive oni už to vědí, že jsme ten režim uvolnili, tak je vysoce pravděpodobné, že německá strana zavede z kontroly na německé straně hranice, a tam, kde ty kontroly uplatňuje, tak uplatňuje 14-denní karanténu na občany cizích zemí, kteří přicestovávají do Německa za, řekněme, z důvodu, který není nutný, což samozřejmě může znamenat, že občan v případě, že Německo zavede tyto kontroly a občan vyrazí na nákup do Drážďan, tak může hrozí riziko, že ho německá strana pošle na 14 dní do karantény. Takže jenom upozorňujeme na to, že je potřeba předtím, než vyrazí naši občané do zahraničí, si zjistit,
jaké jsou aktuální podmínky z druhé strany té hranice. Tak jako platí, že do Rakouska vás nikdo nepustí bez testu, a tak jako platí, že na Slovensko nemůžete, ani do Polska, protože tamto omezení je velmi tvrdé, tak upozorňujeme na německou stranu, že pokud Němci zavedou fyzické kontroly na německé straně hranice, tak se může stát, že občané, kteří vycestují do Německa, jakkoliv my je pustíme, vycestují do Německa a nebudou schopni německé straně prokázat, že ta cesta do Německa je nutná, tak jim může hrozit německá karanténa. Dobře, a poslední, prosím, pan ministr Vojtěch tam včera tak jako mimo děk mluvil i o tom, že tedy lidé budou moci na dovolenou. Jak je to s touhletou věcí? Řešili jste nějaké konkrétní destinace, na jak dlouho, jak by to bylo, kdy o tom bude nějakým způsobem jasno? Děkuju moc. Paní redaktorko, jakkoliv se to spousta politiků snaží naznačit, my tady nemáme policejní stát. To znamená, my rozhodně nebudeme rozhodovat o tom, kdo kam pojede na dovolenou. My jsme řekli, že je možné vycestovat a je na vás, abyste si zjistila, zda vás ta země, kam chcete cestovat přijme. To znamená, pokud si koupíte letenku, nevím, teď nechci někoho jmenovat, do Mongolska, tak je potřeba si zjistit, zda vám Mongolsko umožní vstup do své země a je celá řada skoro všech zemí na světě, které omezují přístup cizinců do České do dané země, takže tam se to řídí těmi předpisy té přijímající země, ale my jako Česká republika v této fázi nikoho na výjezdu neomezujeme. To znamená, vy můžete vycestovat, je vaší odpovědností si zjistit, zda ta země, kam chcete cestovat, vás vůbec přijme a po návratu se buď prokážete platným testem negativity ne starším než 4 dny, nebo vás čeká 14-denní karanténa. Já se ještě omlouvám kolegům, kteří čekají na dotazy, jenom pro upřesnění. To znamená, že takové to, co říkal pan Primula, že bude muset ta země tedy mít podobnou nějakou epidemiologickou situaci, jako máme my, tak to už neplatí teda. Teď už je všechno jinak. Ono to nikdy neplatilo. My jsme řekli v první fázi, v té první fázi nebylo možné vycestovat vůbec. To bylo to nařízení, které bylo potom napadáno, nebo je stále napadáno ústavního soudu. Ten důvod, proč jsme ho zavedli, byl ten, že se ukázalo v té době, že největší riziko jsou naši občané, kteří vycestovali do Itálie a ten virus nám v principu přivezli, tak jsme na základě toho zakázali vycestovat, aby se to neopakovalo, aby se nám nestalo, že nám lidé hromadně vycestují například do některého z těch rakouských středisek, které potom byly uzavírány plošně, takže byl zákaz vycestování. Ve chvíli, kdy jsme uvolnili tento zákaz, to znamená, ten zákaz vycestování neplatí, naši občané můžou vycestovat, kam chtějí a rozhodně stát jim nebude nařizovat, ani nemůže jim nařizovat, jestli můžou cestovat do Slovinska nebo do Chorvatska. Jediný, kdo to může omezit, je ta daná země tím, že tam ty naše občany prostě nepustí. Ale to je mimo kontrolu České republiky, to znamená, znovu říkám, vy dneska můžete vycestovat, kam chcete. Jediné, co Česká republika omezuje, je režim vstupu, respektive návratu, kdy my říkáme, buď předložte test, který není starší než 4 dny a je negativní, nebo 14 dní karanténa. Děkuji. Jestli k tomu jenom můžu dodat, tak když se podíváte na stránky Ministerstva zahraničních věcí, tak Ministerstvo zahraničních věcí vlastně doporučilo cestovat pouze v nezbytných a naléhavých případech do zahraničí a mimo jiné se zdůvodněním, že v podstatě v tuto chvíli z těch turistických účelů nemožné cestovat prakticky skoro nikam. Opravdu to jsou výjimky, kde je to možné. Nejde přicestovat do Chorvatska. V tuto chvíli opravdu nejde. Chorvatská strana vás nepustí z důvodu turistiky. A otázka je, jakým způsobem a zda se vůbec budou ty státy otvírat vstupu z důvodu turistiky. Většina zemí v tuto chvíli je uzavřená. Děkuji moc, paní ředitelko. Taky děkuji, poprosím aktuálně CZ. Dobrý den, Rady Prteníček, přeji krásný den. Pane ministře, budu mít dva dotazy. První dotaz, jestli byste ještě mohl přiblížit to uvažování členů vlády. To znamená, jak velkou roli hraje tlak veřejnosti a do jaké míry názory odborníků, protože zdá se, že ten tlak veřejnosti na to uvolňování je obrovský. To je jeden dotaz a druhý dotaz. Už to mluví o opozici, ale ona říká, my jsme předložili celou řadu návrhů. Některé podle nás byly velice dobré, některé dokonce vláda představila. To vy říkáte na tu výzvu, že neumožňujete opozici, aby něco prosadila, protože potom by mohla říct si voličů, podívejte, my něco děláme pro vás voliče. A pak se zeptám ještě pár dotazů. Děkuji.
Tak ta první otázka je asi hodně složitá. Já nejsem schopen objasňovat myšlenkové pochody jednotlivých členů vlády, já můžu mluvit za sebe. A já jsem vždycky, když ta debata probíhala na vládě ve vztahu k nějakým uvolňováním nebo změnám toho režimu, tak jsem vždycky chtěl znát stanovisko ministerstva zdravotnictví, potažmo buď pana náměstka Primuly, nebo té komise odborníků, epidemiologů, co si o to myslí. A v situaci, kdy tyto lidé řekli ano, my s tím souhlasíme a nevidíme v tom riziko, tak jsem byl připraven a ve finále jsem to i podpořil. Takže pro mě osobně bylo naprosto klíčové stanovisko ministerstva zdravotnictví a i v té poslední debatě, kdy jsme řešili, zda tedy otevřít dříve ty obchody do 2500 metrů čtverečních, tak můj první dotaz byl na ministerstvo zdravotnictví, zda s tím souhlasí. To řeklo, že ano, takže v tom případě jsem byl připraven to podpořit a podpořil jsem to. Pak tam byla debata o obchodních centrech, tam ministerstvo zdravotnictví řeklo, že s tím nesouhlasí, s urychlením nebo s nějakým dalším posunem otvírání těch obchodních center. A na základě doporučení ministerstva zdravotnictví já jsem to doporučení akceptoval a nepodpořil jsem to. Takže z mého hlediska jsem vždycky dával na stanovisko odborníků. Ta druhá otázka na opozici, dobře, je to otázka nějaké komunikace. Já jsem včera s některými opozičními předsedy mluvil po tom rozsudku městského soudu, snažil jsem se jim vysvětlit tu situaci, takže za sebe já se snažím s kolegy z opozice komunikovat a jestli teď můžeme vést debatu, co je ještě standardní politický boj v poslanecké sněmovně, hlasování vláda opozice, či zda by to bylo být jinak, ale to asi nezvládneme na tiskové konferenci ústředního štábu. Já chápu, že opozice z definice bude vždycky nespokojená, protože jejím úkolem je kritizovat vládu a současná opozice chce být příští vládou, to je standardní postup. Takže tomhle já rozumím, já jsem pouze si v uvozovkách trošku povzdechl, že zejména v té poslední době místo věcné kritiky se to občas už zvrhává do osobních útoků, vulgarita, to mi nepřijde úplně vhodné. Děkuju a ještě prosím dva dotazy na zakázky. Pokud jde o zakázky ministerstva zdravotnictví, vím, jste vnitro, ale vy jste s tím svým způsobem přišel s tím poukazem na to, že ty ceny tam nejsou zrovna, nevypadají úplně nejlépe. Kdybyste mohl prosím říct, jestli na vládě se na toto téma mluvilo, jestli se premiér třeba někoho ptal, třeba ministra zdravotnictví, protože zdá se, že to je velký průšvih a s tím souvisí dotaz. Poté, co se změní způsob zakázek, budete upřednostňovat, vy jste o tom mluvil už Českou republiku, ale jestli můžete si jakým způsobem, jestli první řeknete ano, dodají české firmy a to, co bude vidět, dodáme z jiných zemí, například z Číny. Kdybyste se k tomu mohli vyjádřit a poslední malinký dotaz. Novináři, že by mohli začít chodit na tiskovky vlády. Co říkáte, že my třeba aktuálně jsme nemohli panu premiérovi položit otázku už několik týdnů, protože on s náma nekomunikuje a můžeme jedině na tiskovkách vlády. Děkuji moc. Tak já osobně nemám problém s tím, aby se vrátil standardní režim na úřad vlády, pokud se mohla sejít poslanecká sněmovna ve 200 lidech a seděli jsme tam celé odpoledne vedle sebe, tak to asi bychom zvládli s novináři na tiskové konferenci, snad v nadsázce. Takže tam to je ale otázka na tiskový odbor úřadu vlády. Co se týká debaty o zakázkách na vládě, pan premiér si vyžádal od všech rezortů přehled, velmi detailní, za nás to bylo několik set položek, které jsme odesílali, to znamená od koho, za kolik, v jaké množství a co to bylo, takže ten materiál má pan premiér k dispozici od všech rezortů, které nakupovali. Předpokládám, že ho stále studuje, protože to byl opravdu obsáhlý materiál, ale meritorní diskuze na vládě se o tom nevedla. A ta první otázka byla? Vy si řeknete, první budeme chtít zakázky od českých firem, pokud zbytek doplníme zahraničí. Rozumím, tak pokud bude fungovat ten mechanismus tak, jak jsem o něm hovořil, to znamená, že v tom standardním režimu budou nakupovat státní hmotné rezervy, tak státní hmotné rezervy budou muset postupovat podle platných právních předpisů, to znamená vypsat výběrové řízení buď standardní nebo nějaké zrychlené, či jiné podle toho, jaká bude situace a jaké budou zákonné možnosti.
a z toho vyplývá i případná možnost oslovovat české či jiné dodavatele. Já jsem přesvědčen, že pokud Ministerstvo pro místní rozvoj nedodá nějaký výklad, podle kterého bude možné oslovit napřímo pouze české výrobce, tak v tom současném režimu standardním není možné diskriminovat například německé nebo polské nebo jiné výrobce, protože jsme na jednotném trhu Evropské unie. Takže pokud Ministerstvo pro místní rozvoj přijde s myšlenkou, jak mimo nouzový stav napřímo oslovit nebo vypsat výběrové řízení tak, aby to by mohli pouze čeští výrobci, tak to asi možné je. Nicméně já se obávám, že v tom, že mimo nouzový stav to možné není. Že to musí standardní, že tam ta diskriminace možná není, že tam hrozí odvolání například německého dodavatele, který by mohl říct, že byl diskriminován, ale já nejsem odborník na veřejné zakázky, to musí říct Ministerstvo pro místní rozvoj. Děkuji moc. Jenom poslední věc, my jsme jako Ministerstvo vnitra ještě v rámci té naší snahy oslovit i české výrobce, uzavřeli dodávky s českými výrobci, které jsou v řádově asi za 100 milionů korun. Děkuji. Taky děkuji, poprosím Deník N. Dobrý den. Já mám na vás dvě otázky. Ta první se týká toho, jestli jste včera na vládě byli ve shodě, co se týče toho možnosti cestování do zahraničí, té možnosti návratu. A případně, jestli jste byli ve shodě i ohledně toho zhlukování se po 10 osobách. Ano, dvakrát ano. A tady nebyl tam někdo, kdo by třeba argumentoval tím, že by to mohlo znamenat nějaké, jako všichni jste byli jednomyslní. Já jsem nezaznamenal, že by někdo byl proti. A druhá věc, vlastně to je stará záležitost, nicméně senátoři z sociální demokracie mají problém s tím, že pan Michal Hašek má být volebním manažerem. Paní Rádko, tohle je konference ústředního krizového štábu, nejsme ve dvém domě, takže já nebudu odpovídat na stranické otázky. Ale jste stále předsedou sociální demokracie. Ale jsme na ministerstvu vnitra a po jednání krizového štábu nebudu řešit stranické otázky. Dobře, děkuji moc. Děkuji a ještě poprosím, Český rozhlas měl dotaz. Já jsem ještě chtěla poprosit o takové nějaké shrnutí, zpřehlednění toho, jak bude fungovat po 30. dubnu to centrální nakupování zdravotnického materiálu. Kdo ho tedy bude dodávat, nebo případně jak se to bude soutěžit, jestli to prosím můžete ještě shrnout a zopakovat. To je ale věc, kterou vám zatím říci nemůžeme, protože to není hotové. Já jsem říkal, že na tom pracuje meziresortní skupina, která má zadaný nějaký směr. To znamená, ten směr je, aby to bylo ideálně přes státní hmotné rezervy. Nicméně hotovo to není. To znamená, to, co nás čeká, je, že doběhnou ty objednávky, které jsou hotové a zaplacené, to znamená, jak ministerstvo zdravotnictví, tak ministerstvo vnitra má materiál takzvaně na cestě, takže ten dorazí. To by mělo znamenat, že minimálně pro květen ty prostředky tady jsou a budou k dispozici a to už vlastně i v té nejzazší variantě by bylo po 25. květnu, to znamená po konci nouzového stavu a právě ten systém má být nastaven na to, aby ty nákupy mohly probíhat i mimo nouzový režim standardním způsobem a proto tedy z našeho pohledu nejvhodnější nákup se státní hmotné rezervy. Díky. Řešili právě tu otázku, jak co nejrychleji vrátit řád a umožnit standardní tržní prostředí, aby si de facto soukromé subjekty ty ochranné prostředky mohly koupit na trhu, aby nebylo nutné, že ministerstvo vnitra zajišťuje ochranné prostředky pro soukromé firmy v potravinářství. To není standardní režim, je to možné v nouzovém stavu, ale jakmile z té krize vyjdeme ven, budeme ve standardním prostředí, tak my ani nemůžeme za státní peníze distribuovat materiál nestátním aktérům, takže tam bude potřeba nastavit i standardní tržní mechanismy. Děkuji. Ještě tady poslední dotaz, Česká televize.
Když si nějaký člověk nezvládne zajistit to otestování v zahraničí před návratem do České republiky, pak tady nastoupí do karantény, je možné, že by se během těch 14 dnů nějakým způsobem to testování zajistil a mohl karanténu opustit případně dřív? To je na rozhodnutí toho, kdo mu tu karanténu uložil, to znamená hygienické stanice, po případě ošetřujícího lékaře. To nebudeme nařizovat centrálně, to musí posoudit. Někdo mu tu karanténu uložil, tak musí posoudit, zda jsou důvody pro její trvání či nikoli. Já vám děkuji, jenom pro doplnění budeme průběžně aktualizovat informace k cestování a vstupu do České republiky na webu, tak vás poprosím, abyste ten náš web sledovali. Moc vám děkuji, že jste přišli, hezký den. Děkujeme, naschledanou. Naschledanou.